pochutin a nápojů, ale také vidět ukázky dobových tanců nebo umění kata pavouka. Vrcholem programu bylo zrození golema. Liberecký jarmark se doposud konal každý rok. Kvůli souběžným akcím se ale vedení města rozhodlo, že ho odteď bude pořádat jako bienále. Nacházíte se na Libereckém jarmarku, který se tradičně koná v červnu. Bohužel díky letošní koronavirové pandemii jsme ho rádi přesunuli na srpen, jsme rádi, že se vůbec mohl uskutečnit. Probíhá program, můžete tu vidět dobovou hudbu, dobové tanečnice, máme tady spoustu řemesel, je tady bednář, jsou tady rytíři, je tady spousta zábavy, je tady spousta stánkařů. Ti nabízeli zejména klobásy, maso, ale i sladké koláče a tradiční trdelník. Nejvíc se mi líbil tyž šašci vzadu. Dal jsi třeba něco dobrýho už k jídlu? Trdelník. My jsme tu dneska už po páté, je to tady hezčí, než to bylo třeba loni. Určitě teda oceňuju, že větší nabídka stánků, jiné zboží, hezká zábava pro lidi, určitě. A co říkáte na počasí, jste radši, když není takové teplo? Určitě. Může si to člověk víc užít. Za to, že je taková doba špatná, koronavirová, tak to máte tady pěkně. No. Už jsem tady byla víckrát. Program libereckého jarmarku neprobíhal jen na náměstí, ale také v přilehlých ulicích. Jedním z hlavních bodů byl například příjezd Rudolfa II. Teď přijel Rudolf II. Habsburský, aby udělil městu právo pořádat trhy a užívat městskou pečeť. Zajímavostí letos byly i dobové kostýmy, které oblékly i sami zástupci města. Jsem ráda, že není 30 stupňů, je v něm hrozně vedro, ale ta móda je úžasná. Zlatý hřeb libereckého jarmarku přišel v sobotu večer. Na náměstí doktora Edvarda Beneše se totiž v 8:30 zrodil golem. Sylvie Kreslová, televize RTM+.